přiznáš, bude to pro tebe polehčující okolnost. Soud k tomu může přihlídnout. Víš, jak musela trpět? Nehrajte to na mě. Nefunguje to. Oba víme, že na mě nic nemáte. I když nejsem vaše máma, tak se tak cítím. Když mě necháš, tak ti to vysvětlím. V tomhle stavu se stejně daleko nedostaneš. Cože máš takovou starost? Před chvílí jsem tě chtěl zabít, ne? Ty si teď hraješ na nějakou mojí mámu.